moji drazí, jsou chvíle, kdy do tohoto chrámu vcházíme se zvlášť slavnostním pocitem. A jeden z těch dnů je právě dnes. Na nebevzetí Panny Marie. A také výročí od postavení tohoto kostela, který byl posvěcen olomouckým biskupem roku 1204. Takže slavíme 810 let od posvěcení tohoto kostela. A to jsou stovky let a tento prostor je promodlený, i přesto, že na několik let byl pobořen, vznikl jako románská bazilika, byl mnohokrát přestavován, ale pokračovala až do dneška. A od začátku byl zasvěcen Panně Marii, kterou naši předkové vzývali a obraceli se na ní, zejména v těžkých chvílích života. Teprve v roce 1950 Pius XII. Na základě tradice a 6 milionů podpisů vyhlašuje dogma o nanebevzetí Panny Marie, že přímo se praví v tom článku Municimus Deus, že Maria po prožití svého života zde na zemi byla vzata s tělem i duší do nebeské slávy. Co to je ta nebeská sláva? Jak my chápeme nebe? V roce 1961, 12. dubna, Julius Gagarin vyletěl do kosmu, obletěl zem, byl 108 minut ve vesmíru. Když se potom vrátil, tak proticírkevní propaganda využívala tohoto letu k tomu, aby řekla, vždy ten Gagarin žádného boha neviděl. Žádnou bránu se svatým Petrem a nic z toho, co jsme si představovali, jak to tedy je. Jestliže Maria byla vzata do nebeské slávy, pak možná více než místo je to stav. A my se modlíme v modlitbě Věřím v Boha, že Bůh stvořil svět a věci viditelné a neviditelné. Mohlo by se na první pohled zdát, že první a poslední slovo v našem životě má biologie. Ale církev nás učí, že tomu tak není. Že totiž existuje svět neviditelný, nějaká dimenze, která našimi smysly je nepostižitelná, neviditelná našim očím, sluch. A tak víra nám otvírá novou dimenzi. A Maria, která vlastně byla zbavena prvního hříchu, následkem kterého přišla smrt a porušenost člověka, hovoří se o tom dormící o Marie, že jakoby přešla ze spánku přímo do tohoto stavu blaženosti po Kristu, jako první z lidí. A to pro nás má zcela zásadní význam. Naše vlast je poseta kostely, kaplemi,
svatyněmi, poutními místy právě mariánskými. A ten počet je opravdu veliký. Já nevím, jestli někdo z vás přímo ví, kolik toho je. Ale znamená to, že naši předkové se vždy obraceli s důvěrou k Panně Marii, k Matce. K Matce Boží a k Matce naší. A byla blízká právě tím, že nám přinesla Spasitele a že nás vede skrze Ježíše k Bohu. To první znamení, které Ježíš učinil, pokračovala až do dneška. A od začátku byl zasvěcen Panně Marii, kterou naši předkové vzývali a obraceli se na ní, zejména v těžkých chvílích života. Teprve v roce 1950, Pius XII, na základě tradice a 6 milionů podpisů vyhlašuje dogma o nanebevzetí Panny Marie. Že přímo se praví v tom článku Municipus Deus, že Maria po prožití svého života zde na zemi byla vzata s tělem i duší do nebeské slávy. Co to je ta nebeská sláva? Jak my chápeme nebe? V roce 1961, 12. dubna, Julius Gagarin vyletěl do kosmu, obletěl zem, byl 108 minut ve vesmíru. Když se potom vrátil, tak proticírkevní propaganda využívala tohoto letu k tomu, aby řekla, vždy ten Gagarin žádného boha neviděl, žádnou bránu se svatým Petrem a nic z toho, co jsme si představovali, jak to tedy je. Jestliže Maria byla vzata do nebeské slávy, pak možná více než místo je to stav. A my se modlíme, v modlitbě věřím v Boha, že Bůh stvořil svět a věci viditelné a neviditelné. Mohlo by se na první pohled zdát, že první a poslední slovo v našem životě má biologie. Ale církev nás učí, že tomu tak není. Že totiž existuje svět neviditelný, nějaká dimenze, která našimi smysly je nepostižitelná, neviditelná našim očím, sluchu. A tak víra nám otvírá novou dimenzi. A Maria, která vlastně byla zbavena prvního hříchu, následkem kterého přišla smrt a porušenost člověka, hovoří se o tom dormící o Marie, že jakoby přešla ze spánku přímo do tohoto stavu blaženosti po Kristu, jako první z lidí. A to pro nás má zcela zásadní význam. Naše vlast je poseta kostely, kaplemi, svatyněmi, poutními místy právě mariánskými. A ten počet je opravdu veliký. Já nevím, jestli někdo z vás přímo ví, kolik toho je. Ale znamená to, že naši předkové se vždy obraceli s důvěrou k Panně Marii, k Matce Boží a k Matce naší.
a byla blízká právě tím, že nám přinesla Spasitele a že nás vede skrze Ježíše k Bohu. To první znamení, které Ježíš učinil, když byl na svatbě v Káně Galilejské, jeho maminka, Panna Maria, říká, nemají víno. Ona ho na to upozorňuje, ona ho vychovává k pozornosti k druhým lidem. Aby byl pozorný, aby se díval na potřeby druhých. A jako moudrá matka se pak obrací na sluhy a říká, udělejte to, co vám řekne. A jak to bylo dál, už víte. A tato nebeská maminka není lhostejná k našim potřebám. Zpívali jsme před evangeliem tu krásnou píseň k nebesům dne zalek písni. Ještě nikdy neslyšeno, že by z koho opustila. A prosí, tobě bude dáno, budeš vždycky vyslyšen. V tom je velká jistota našeho života, že nejsme sami, že se můžeme obrátit na tuto nebeskou maminku, která je pozorná k našim potřebám, která je nám blízko. Ne všichni jsme měli to štěstí, že jsme měli milující maminku, mnohdy jsme ji ztratili, mnohdy jsme ji ani nepoznali. Církev nám dává nebeskou maminku. Tak jako Ježíš říkal svatému apoštolovi Janu, když byl na kříži před svou smrtí, hle, tvá matka. I dnes říká každému z nás, co jsme zde, hle, tvá matka. A to je výzva pro každého z nás. Ale význam dnešního dne je ještě hlubší. Není jenom spojen s našimi potřebami během života, ale je spojen s tou největší potřebou, která v nás je. A to je potřeba věčného života. Aby nic z toho, co jsme prožili, co je v našem srdci, se nestratilo ledovou kremací nebo pohřbením, rozkladem těla. Aby to mělo smysl, abychom jednou mohli ten přerušený dialog, který smrtí nastal, abychom do něho mohli opět vstoupit, abyste se mohli setkat s vašimi rodičemi, sourozenci, manželi, manželkami, kteří vás předešli a jak se říká, spí spánkem pokoje. A to je na hrobech i ateistů napsáno. Spí sladce. A jestliže s někdo spí, tak jednoho dne bude probuzen k životu, tak vstane právě v té nové dimenzi. Význam dnešního svátku právě je kázat na život věčný, na vzkříšení z mrtvých. V Písmu svatém nenalezneme texty, které by hovořily o tom, že Panna Maria vstoupila do nebeské slávy. Četli jsme úplně texty jiné, které s tím dogmatem na nebevzetí Panny Marie jakoby na první pohled nesouvisí. Ale to poselství dnešního svátku je víra v posmrtný život. Kristus byl vzkříšen z mrtvých, jak jsem řekl, a po něm Marie, a potom nás budou následovat všichni ty věrní, kteří si vyprali rouchu v beránkově krvi, tak jak je to napsáno v Písmu svatém. To je ta naše perspektiva. A je potřeba právě v
této situaci materializmu, kdy žijeme převážně horizontální linii, abychom na to nezapomněli. Abychom nebyli jenom takové číslo, které se honí za penězi, pak se honí, aby ty peníze utratil, abychom utratili ty peníze. Ale že náš život má hlubší význam. A je zcela nepředstavitelné si myslet, že je Bůh a neviditelná dimenze a pak se my se ztratíme a propadneme v dějinách světa. Kdo z vás má přístup k internetu, tak na YouTube může najít rozhovor s velkou postavou naší filozofie české, s profesorem doktorem Milanem Machovcem, který krát několik let před svou smrtí je mu položená otázka o posmrtném životě, o věčném životě. On říká, ano, já věřím v Boha, já věřím, že život bude věčný v tom smyslu, že nikdy nezanikne na naší planetě. Ale Bůh nedělá takové hlouposti, říká přímo v tom rozhovoru, aby nás vzkřísil z mrtvých. To neodpovídá podle Machovce křesťanský tradice. A říká, podívejte, jaký by to mělo smysl, aby nějaká Anička Nováková, která celý život pěstovala řetkvičky a kedlubny, někde tam ve vesmíru byla vzkříštěna k věčnému životu. To přece nemá smysl. No a na to je tato odpověď. Ano. Právě ta bezvýznamná Anička Nováková je v Božím království na první místě. Právě pro ten obyčejný život. Právě pro tu bezvýznamnost. Protože Ježíš není, Bůh není pouze pánem bohatých a významných, ale právě těch, kteří jsou na periferii. Tak, jak o tom hovoří současný papež František. Ano. Právě ta Anička Nováková jednoho dne bude vzkříšena k věčnému životu bez konce. My si nedokážeme představit, jak to bude. Svatý Pavel v 2. listu Korinťanům, kapitola 15, 14 až 17 říká, bylo by zbytečné naše kázání, kdyby Kristus nevstal z mrtvých, ale Kristus z mrtvých vstal jako první z těch, co zemřeli a po něm budou následovat další. Odnesme si tuto naději v našem srdci. A to nám pomůže, abychom také lépe snášeli životní problémy, kdy se zdá všechno nesmyslné, kdy přijdou okamžiky, kdy se náš život bortí, kdy ostatní nám nerozumí, kdy najednou přijde tíživá diagnóza konce života. Ano, něco končí, ale něco začne. Usneme a potom Pán nás povolá k věčnému životu. To je poselství dnešního svátku. Tomu nás učí Panna Maria. A já vás chci povzbudit, abyste tuto víru předků uchovali ve vašem srdci, abyste nestratili tu naději všech, která je právě spojena s tím, že náš život má smysl, ať už v této dimenzi, tak i potom v té dimenzi, kterou nám Pán připravil. Neboť, a zase svatý Pavel říká, ani lidské oko nevidělo, ucho neslyšelo a na mysl nepřišlo, co všechno Bůh připravil těm, kteří ho milují. My máme jenom chabé představy o tom vše, protože jsme omezeni smysly. A někdy jsme tím obrovským vědeckým vývojem a
objeví natolik usilnění, že máme pocit, že víme téměř všechno. Ale to je právě velké pokušení. Musíme ztratit to podstatné. A musíme v našem životě, a to je modlitba, to je vše svatá, kdy vstupujeme do té neviditelné dimenze, kdy zde v tomto krásném chrámě, když středu nad hlavním oltářem je právě obraz Karla Škréty na nebevzetí Panny Marie, vstupujeme do té tajemné dimenze, přibližujeme se a tušíme to, co nás čeká. Panu Maria na nebevzatá, na tvou přímluvu prosíme tě, uchovej v nás víru, dej nám to pravé nadšení, ať tuto víru dokážeme i dávat a předávat budoucím generacím. Ať na dalších tisíc let v tomto kostele se modlí, ať se slouží slav liturgie k poctě Boha a také jako služba společenství. O to tě prosíme, za to obětujeme tuto bohoslužbu. Pano Maria, stůj při nás, zejména v hodině naší smrti a doprovod nás k našemu nebeskému Otci. Amen.